Rakouský rodák Bruno Baumann v roce 1996 málem zemřel žízní při neúspěšném pokusu přejít pěšky a solově poušť Gobi. Přežil a tato lekce se stala základem pro sedmiletou práci, kdy se připravoval na druhý pokus. Na podruhé uspěl a stal se prvním a jediným člověkem na světě, který pěšky, solo a bez podpory uspěl. Co se naučil, jak se orientovat v poušti, co je na těchto pustinách krásné a také co se stane s mnoha všeobjímajícími ideály, když přijde skutečná písečná bouře, se dozvíte za pár chvil. Začal se mluvit o zvědavosti, že to byl první impuls, který tě vyhnal do pouště. Prosím tě, řekni mi, na co jsi byl v poušti zvědavý? Písek, vedro, co tě tam zajímá? Přesně tohle probouzí moji zvědavost, víš? Poušť. Když jdeš do hor, vidíš znamení a cesty. Naproti tomu poušť je prázdná. Cítíš její prázdnotu sám na sobě. A díky tomu získáváš zkušenosti sám se sebou. Proto je poušť z mého úhlu pohledu nejsilnější nebo nejduchovnější krajina vůbec, protože tam si jen sám se sebou. Navíc v pouštích, když jsem s jejich objevování začal, tam ještě pořád byla, no, bílá místa ne, ale řekněme šedá místa. Nebylo tam ještě všechno hotové. Toto všechno mne lákalo. Bylo tam ještě neznámo. Všechny hory byly zlezené, spousta cest hotová, kdežto pouště ještě ne. To mne nejvíc lákalo. Prostě zažít, jak se budu v poušti cítit. Kdo ví, třeba mne to nebude zajímat, říkal jsem si, ale chtěl jsem to zažít, uspokojit svoji zvědavost a nakonec se z toho stal kus mého života, což jsem dříve netušil. Musím říct, že pouště mám rád, ale nejsem schopen přesně říct proč. Možná 10krát jsem byl v Gobi. Mám nesmírně rád Mongolsko. Sahara je nádherná a další pouště, ale nejsem schopen přesně říct proč. Dokážeš to říct ty? Kvůli prázdnotě? Kvůli tomu, jak se tam člověk cítí? Ano, jde o ten zvláštní pocit, o to unikátní ticho, které možná není možné najít nikde jinde v přírodě, v jiném prostředí, na moři, v divočině, v horách ani v lese. Všude jsou nějaké zvuky. Když člověk vyrazí ven, pořád ho něco ruší. Vždycky je alespoň nějaký šum, to je pravda. 100% ticho je až udivující, pro někoho možná děsivé. Mně to přináší a dává svobodu. Dává mi to prostor. Můžu jít pořád dál, mám volnost na myšlenky. Jedno téma můžu mít v hlavě hodiny, dny. Tento luxus tady nemám. A teď k tomu to nebe. Dokonce i v Himalájích máš hory, které limitují horizont. Když to v poušti, to je jako v planetáriu. Jako kdyby měl člověk nad sebou nějaký nebeský klenutý stan. Tohle je pocit, jaký má člověk v poušti, a to je unikátní. Tohle nejde zažít nikde jinde. To je pravda. Není lepší televizní pořad, než si v poušti lehnout a prostě se jenom dívat, pozorovat nebe. K tomu navíc obvykle neexistují cesty. V těch pouštích, které mě zajímají, cesty nejsou. Nelákají mne místa, kde lidi jezdí s auty a na motorkách. Já mířím tam, kde se chodí. Pozorně si vybírám. Tam není jak najít trasu, takže člověk musí jít svou cestou. Mám možnost, příležitost si vybrat, je to jako chůze panenským terénem. Jakmile přijde písečná bouře, všechny stopy jsou pryč. To go an own way. It's like a virgin terrain. And whenever a sandstorm occurs, all the trucks are out. Takže všechno začíná znovu. Přesně. Kdyby někdo chtěl jít v mých stopách, tak si stejně bude muset udělat, vytvořit svoji vlastní cestu, protože prostě moje stopy neexistují. Jsou zaváté roky, desítky let. Já se směju, protože si myslím, že pro spoustu lidí je pěkně děsivé, jak nadšeně říkáš, že stačí jedna písečná bouře a všechny cesty zmizí. Myslím, že spousty lidí to vyleká a ty se naopak rozsvítíš a pochvaluješ si, jaká to je krása. Je to fantastické, protože prostě v poušti můžeš jít kamkoliv. Samozřejmě, dokud máš vodu a dokud máš směr. Minimálně jednou to jde zkusit. Dokud máš vodu, máš i obrovský pocit svobody ve skutečné písečné poušti. Mluvíš o pocitu svobody, ale v roce 1996
jednotce tam málem umřel. Ano, to je pravda. Byl to jeden, řekněme, projekt. Jedna konkrétní zkušenost v mém životě, kterou jsem chtěl alespoň jednou zažít. Když se dnes podívám zpět, měl jsem jen dvakrát v životě příležitost udělat krok do neznáma. To je podle mne klíčové pro skutečné dobrodružství. Je klíčové podniknout něco, co tě vede ze známého do neznáma. Ne osobního neznáma. Když už někdo něco uskutečnil a napsal o tom knihu, zveřejnil fotky, pak to není neznámé, protože mohu využít zkušeností mých předchůdců, lidí, kteří už přesně toto anebo něco podobného vyzkoušeli. A já jsem měl unikátní příležitost zažít, uskutečnit v poušti něco takového, co mne vyvedlo do neznáma. Limitní, mezní zkušenost je něco, po čem mnozí romantičtí cestovatelé už jenom smutně touží. Přitom ale pocit, že možnost velkého dobrodružství zmizela, to je omyl. Jenom iluze moderního, komfortního světa. Je to totiž otázka rozhodnutí, volby. Nikomu přece nic nebrání v tom, aby se některých vymožeností zřekl, aby zahodil mobilní telefony, počítače a vrátil se na začátek ke svým schopnostem, k důvěře sama v sebe. Aby se svému strachu a svým přirozeným obavám postavil čelem. V případě tuláka po pouštích Bruno Baumana se ale nejedná jen o touhu zažít a najít svoje hranice. Pro něj má strach a s ním spojená koncentrace svůj význam. Dokonce nepoužíváš ani satelitní telefon, že? Nepoužívám, protože vím, že já, ale nejen já, i ostatní moji lidští bratři a sestry, jsme takoví, že nedosahujeme svého plného potenciálu. Nejdeme až do dna svých zdrojů a možností, dokud opravdu nemusíme. Je to normální. Když teď sedím tady, nevyužívám svůj plný potenciál. Bylo by to zbytečné. Vyplýtval bych jej, pokud bych to dělal denně. Ale chtěl jsem to udělat jednou v životě. Proměnit strach. Dobře. Transformovat strach. Ztratit obavy. To přijde, když zjistíme, že většinu odpovědí na otázky, kterým čelíme celý život, můžeme najít v sobě. Právě proto jsem vytvořil situaci, ve které nebylo možné zmáčknout knoflík, kdy nešlo zatelefonovat, prosím, pomozte mi. Prosím, pomozte mi, mám žízeň. Přesně, mám plné zuby pouště, už se mi nelíbí, už chci jít domů. Chtěl jsem zažít tu situaci, abych dostal do popředí můj kompletní potenciál, abych zažil svoji 100% sebeodpovědnost. Toto jsou kvality, které považuji za velmi důležité pro život tady. Tohle jsem si přinesl z pouště. Moje stopy už dávno zmizely, jak jsme si řekli, ale já jsem si přivezl bohatství, tuhle zkušenost. Tato zkušenost už se mnou zůstane navždy. V jakýkoliv moment mohu do této zkušenosti přepnout, klidně i tady, pokud začnu cítit, že mi život přináší těžké časy. Stačí, abych se vrátil k této zkušenosti a všechno se promění. Změní se můj úhel pohledu. Takže stopy, které ty jsi nechal v poušti, už jsou dávno pryč, ale stopy, které poušť zanechal v tobě, jsou navždy. Ano. Ta zkušenost je jako můj dobrý přítel. Je se mnou každou minutu a já ji mohu využívat. Tehdy jsem zvládl některé velmi obtížné situace a díky tomu znám svůj potenciál, své možnosti a vím, že většinu odpovědí na všechny výzvy, kterým v životě čelím, mohu sám najít. Toto dává sebedůvěru. Toto mě zbavuje strachu. Lidi se bojí mnoha věcí. Když se podíváš na lidi, kolik toho dělají jen kvůli strachu z něčeho. Bojí se, že nebudou milovaní, bojí se, že nebudou akceptováni, bojí se tohle a tamhle toho, bojí se neznámého. Jsou stovky a tisíce strachů a ty nás omezují. Omezují nás od našeho plného potenciálu. Jednou v životě jsem měl možnost najít tuto hranici a od té doby už ji znám. Už by bylo nesmyslné, abych cestu opakoval. To by jen dokázalo, že jsem nic nepochopil. Jasně, protože ty už to víš. Ano. Ale prosím, popiš mi ten konkrétní moment. Je rok 1996, ty jsi na konkrétním místě v Gobi a začínáš si říkat, aha, tohle je možná konec mého života. Co přišlo?
Strach? Ano. A nebo koncentrace? Ne, obrovský strach. Jde o umění, jak zacházet se strachem. Všichni máme nějaký strach. Já asi taky nějaký ve mně zůstal. Teď to nedokážu říct. Tehdy to byl všeobjímající, paralyzující strach. V tu chvíli jsem si uvědomil jedno. Jestliže dám tomuto strachu sílu, pak se ztratím. Aha. Ano. Člověk musí sebrat mentální sílu, aby proti tomuto strachu bojoval. Aby mu nedal svoji sílu. To je volba, kterou máme vždycky, když čelíme strachu. Můžeme mu dát sílu a potom nás zavalí. Prohrajeme, ztratíme všechno. A nebo se pokusíme tento strach mentálně proměnit. Najít v sobě sílu, opanovat se. Samozřejmě, když je to takhle těžká situace, když stojíte mezi životem a smrtí, když nemáte už ani kapku vody a podle GPS je nejbližší studna příliš daleko, když ztratíte všechnu vodu, tak je to těžké. To není situace, před kterou byste se napili z plná hrdla. To není situace, na kterou byste si schovávali poslední lok. Teď už nemáte ani kapku. Jste vyprahlí. Jste už téměř na hraně umírání. Hrajete závod s časem, protože v poušti se každou vteřinou dehydrujete. To je zvláštní dimenze pouště. Nemáte základnu jako v horách. Musíte běžet svůj závod s časem. To je něco, co se o životě naučíte. Zastavit znamená zemřít. Ano, rozumím. V životě je to stejné. Pokud přestanu sbírat zkušenosti, přestanu se učit, fyzicky nezemřu, ale začnu mít potíže. Jaké to je? Umírat žízní. Bolí to? Moc to bolí. Tak, až začneš bláznit. A to byla moje děsivá zkušenost. Kruciální moment. Člověk tolik trpí, že se zblázní. Začne třeba běhat v kruzích, víš? Začneš dělat chyby. A v tu chvíli jsi tady řekl, moment, Bruno, zastav. Začni se teď hned soustředit. Jestli je nějaká šance, pak musíš udělat toto a pak další a další. Ano, ano, přesně tak. Musíš mít seznam, který automaticky vezmeš krok za krokem. Pořadí, co musíš udělat. Jinak se zblázníš. Takže co jsi v tu chvíli udělal? Nejprve jsem počkal, než přišel den, protože v noci jsem nebyl schopen navigovat. Nedokážeš rozeznat tvrdý písek a jdeš do měkkého, takže ztrácíš energii. To jsou logické kroky. Pak se udržet v pohybu a živit naději, že dokážeš překonat tento druh utrpení, tu šílenou potřebu vody v každé vteřině svého bytí. Musíš na ní přestat myslet na vodu. Samozřejmě musíš být koncentrovaný na příští studnu. Musíš počítat cestu, kolik kilometrů urazit, jak rychle musíš jít a přitom cítíš, že stále zpomaluješ, ale musíš jít kupředu. Musíš se stále hýbat, protože závodíš s časem. Čas je tvůj nepřítel. Pak jsi strávil 6 nebo 7 let tím, že jsi zlepšoval svoje znalosti a dovednosti. Hledal jsi všechny informace, které jsi mohl sehnat. Tak teď skočíme v čase ke druhému pokusu a ty jsi opět na stejném místě. Ano. Bylo to jiné? Teď jsem v pohodě, teď to jde. Víš, když stojíš přesně na tom stejném místě, za těch 7 let jsem udělal nějaký pokrok. Měl jsem za sebou veliké drama s karavanou při cestě přes poušť Taklamakan, kde mi skoro všichni velbloudi zemřeli. To byla další bolestivá zkušenost, ale velmi důležitá, která mě také vybavila pro další pokus. Během těch 7 let jsem do pouště několikrát vyrazil a vždycky šlo nakonec o to, jak bude člověk zvládat to, čemu se říká porážka. To je důležitá věc pro celý náš život, nejen pro pobyt v poušti. Někdy to, co se jeví jako prohra, je něčím přesně opačným. Může to být nejdůležitější krok ve zkušenostech směrem k cíli.
Kvalifikuje tě to pro úspěch. Prostě mezikrok. Můj krok mezi putováním s karavanou po sólový přechod byl příliš veliký. Takže jsem potřeboval určité zkušenosti mezi tím a ty jsem získal tak, že jsem přežil jednotlivé další cesty. Až poté, co jsem málem zemřel, jsem konečně získal zkušenosti, které bych nikdy nebyl schopen poznat teoreticky, nebo tréninkem, nebo v komfortní zóně. Teď naprosto přesně vím, jak málo vody potřebuji, abych přežil. V této konkrétní poušti. To nejde srovnávat s žádnou jinou. Kolik kilometrů jsem schopen urazit. S tímto množstvím vody denně. S tímto těžkým nákladem. To nejde natrénovat, když následují karavanu, protože nejsem v té mezní situaci. Když večer dorazí karavana, dáš si rýži, nudle, sníš spoustu jídla s tekutinami, kdežto sám musím být s vodou, kterou mám na 24 hodin. Tohle je obrovský rozdíl, který jsem dříve podcenil. Podcenil jsem dynamiku dehydratace, když jdeš solo. Na druhou stranu jsem to neměl jak předvídat při putování s karavanou. A tyto takzvané neúspěchy, tyto dramatické zkušenosti, pokusy, se ukázaly viděno zpětně jako ty nejdůležitější kroky pro velký cíl. Rozumím. Výsledkem je, že jsi první muž světa, který přešel po svých přes poušť Gobi. Nikdo se to nepokusil zopakovat, protože jsem nezveřejnil uzlové body mé cesty na internetu. Poušť se změnila, je teď suší. Navíc jedna bouře stačí, aby všechno změnila? Ano, je teď víc suchá. Když máš GPS, což je prýma věc, tak víš, že najdeš studnu, kterou si objevil před 6 lety. Ale GPS ti neřekne, jestli ta studna vyschla, nebo ne. To je pravda. To je riziko, které jsem podstoupil. Někdo by řekl, že je to bláznivé, protože jsem věděl, že pokud by jedna jediná studna během mé cesty vyschla, tak bych zemřel. Omlouvám se za tuhle otázku. Ten motor, který tě hnal do druhého pokusu, bylo to ego? Bylo tam částečně ego, ale nebylo dominantní. Tedy dialog s pouští, s přírodou? Můj první pokus byl úplně odlišný. Měl jsem ideály, které jsem proměnil v cíl. Říkal jsem solo, to je ultimátní zážitek. No to jednoznačně je. Je to spirituální zkušenost. Získám víc spirituálních dovedností. Protože když jsem šéf karavany, když jsem za všechny odpovědný, všichni chodí za mnou, a mne to samozřejmě ruší. Takže tohle bude můj nejhlubší duchovní zážitek. Ale nic z toho se nestalo. Protože jsem myslel jenom na vodu. Byl jsem doslova přilepený na jedinou dimenzi myšlení. Byl jsem pohlcený myšlenkami na vodu. Nezbyl žádný prostor, žádné místo pro spirituální myšlenky. Toto je velice důležité. Omlouvám se za přerušení, ale to je velmi důležité pro Evropu, která je teď plná spirituálních myšlenek. Nezapomínat na kontakt se životem, na praktickou část bytí, která je stále přítomná a my potřebujeme i na ní myslet. Máš absolutní pravdu. Řeknu ti, jednou jsem potkal skupinu lidí ze západu, kteří chtěli získat zkušenost tibetského šamanismu. Stačila první bouře a všechno jejich doma vypěstované spojení s mírem, kterého byli perfektně schopni doma v pokoji, bylo fuč. V komfortní zóně bezva. Všechno je skvělé, ale jednou zažili expozici a začali být agresivní. Všechny skryté věci vypluly na povrch. Doma jen leštili vnější povrch svého bytí, ale uvnitř se nic nezměnilo a to se najednou plně projevilo. Ta prudkost reakcí, hádek a vztahů, která se najednou v jejich skupině ukázala, byla snad největší, jakou jsem kdy zažil. Tohle je velmi důležitý moment. A všechna yoga, meditace, které doma provozovali, jejich láska ke světu. Ano, ale jenom doma v komfortní zóně. Jakmile vyrazili ven, když zakusili nepohodlí, ukázalo se, že tady nejde o nic hlubokého. Byl to jen povrch. Bruno Baumann po 7 letech vyrazil na další pokus o přejítí písečné části pouště Gobi. Věděl, jak zacházet s vlastní psychikou, dokázal se orientovat ve zdánlivě jednotvárné krajině, dokázal ovládat úzkost plynoucí ze žízně.
ale skutečnost je nakonec vždycky trochu jiná, než si člověk dokáže představit, dokud jenom sní a plánuje. Říkal jsi, že teď už víš, kolik litrů vody potřebuješ na den. Takže kolik litrů potřebuješ? 4 litry. 4 litry? Ne. Ano, 4 litry na 24 hodin a vzdušnou čarou urazím 30 kilometrů vzdálenosti. Pro srovnání Messner a Fuchs při jejich přechodu Antarktidy měli průměr 25 kilometrů denně na ledové ploše s využitím větru na lyžích, když táhli sáně. Já jsem měl 30-kilový batoh, ale samozřejmě jeho hmotnost se každý den snižovala o 4 kila, protože ubývala voda. To byly ty 4 denní litry. Ale věděl jsem, že čas od času zase doplním vodu a tím i váhu mého zavazadla. Ten ruksak byl poslední den podobně těžký jako první den. To je z hlediska psychiky velmi obtížná situace, protože čím méně vody máš, tím lehčí máš batoh, ale tím víc se bojíš, že nebude voda ve studni, kterou věříš, že se ti povede najít. Přesně tak. Takže nakonec najdeš vodu, jsem šťastný, budu mít co pít, ale batoh je najednou strašně těžký. Přesně tak to je. A pořád dokola, z tohohle nevyskočíš. Je to balancování mezi emocemi. Měníš emoce a musíš to ubalancovat. Během mého druhého pokusu, když jsem se dostal do toho kruciálního bodu, kde jsem před 7 lety málem umřel, když jsem se tam dostal opět s poslední kapkou vody a pak v další části, když jsem opět dorazil do pasáže bez vody, bylo vše kompletně jiné. Nezměnila se poušť, ale já jsem byl jiný. Ano. Došlo mi, že není důležité být hrdina, být slavný, ale podstatné je být stejně dynamický jako písek. V tu chvíli jsem se dostal do úplného flow. Měl jsem pocit, že moje nohy jdou sami automaticky. A to byl nádherný zážitek. Začal jsem brečet, protože jsem najednou cítil spojení s každým zrnkem písku. Byl to zázrak. Cítil jsem se bezpečně. Měl jsem pocit, jako kdyby mě ochraňoval celý fotbalový tým andělů. To byla nádherná část cesty. Ale pak jsem v písku našel mrtvolu. Mrtvého člověka? Ano, mrtvolu. Nejdřív jsem si myslel, že to je nějaký náklad, že přede mnou leží něco, co ztratil nějaký velbloud, ale pak jsem přišel blíž a rozeznal jsem, že je to lidská bytost. Okamžitě jsem poznal, že to tělo je oblečené do teplého oblečení a došlo mi, že ten člověk nemusel umřít žízní, ale spíš v zimě zmrzl v bouři. Někdo místní. Ale pro mě to v tu chvíli bylo jako varování. Jako kdybych se okamžitě přenesl do jiného vnímání a ucítil jsem, jak strašně moc jsem zranitelný. Další den přišla zima. V Gobi se udělala zima o měsíc dřív, než Mongolové obvykle očekávají. A zima v Mongolsku je strašlivě studená. V tu chvíli už jsem ztratil 8 nebo 9 kilogramů tělesné váhy, což znamenalo, že jsem neměl v těle dost tuku, který bych spálil, aby mě chránil. Hřál. Teplota klesla dokonce i během dne pod nulu, takže moje voda se najednou proměnila na kostky ledu. Neměl jsem sebou žádný vařič, žádné topení. A v ten moment, víš, když jsem se balil, měl jsem na písku připravené 3 různé spací pytle. A v poslední minutě jsem sáhl ne po tom nejlehčím, který mi firma ušla speciálně pro tuto cestu, ale po prostředním. Ne ani po tom nejteplejším, který byl zase nejtěžší a měl největší objem. Já jsem pochopitelně počítal každý gram spalený do batohu. Jasně, jednoznačně. Pečlivě jsem počítal. A to je také důvod, proč říkám, že před 50 lety by taková solová výprava jednoduše nebyla možná. Jde o výbavu, která je dnes k dispozici. Někteří horolezci občas zapomínají připomenout, že v dnešní době na tom nejsou fyzicky o mnoho lépe než generace před nimi, ale jejich výbava je v dnešní době mnohem lepší. Funkčnost, hmotnost, objem. Před 50 lety by solová výprava, jakou jsem udělal já, byla sebevraždou. Máš mnoho zkušeností z mnoha pouští z celého světa.
Ale sám si řekl, že když si poušť jednou přešel, tak už není důvod přejít ji znovu, protože už víš, co je třeba. Takže tehdy to byla tvoje mise, přejít poušť. Co je teď tvoje mise? Teď mám další pouště. Pořád tam moc rád chodím, ale není důvod, abych překonával, co jsem udělal, abych třeba zkoušel přejít solově Gobi na boso. No, jasně. Potápěl se v moři bez vzduchu. Tohle už jsou dobrodružství, která nemám rád. U nichž nevidím smysl. Rozumím. Tohle je víc show než dobrodružství. Ano, přesně. To se plánuje tak, že se prozkoumá trh, co ještě nikdo neudělal. Je to víc osobní marketing než akce. Někdo v plavkách na vrcholu Everestu. Hele, já jsem první. To nemá hlubší význam. Ano, rozumím. Mělo smysl zjistit, jestli lze vylézt Everest bez kyslíku. Už to víme. Rozumíme, co se tam děje. Pro mne mají smysl dobrodružství, u kterých se můžeme něco naučit. Bohatství, které jsem získal na své výpravě, využívám pro další projekty. Mám pořád spoustu přání. Snů. Právě teď se zabývám otázkami vody. Konkrétně vodou jako zdrojem života. To je téma budoucnosti a výzva pro celé lidstvo. Budoucí války se nepovedou kvůli ropě, ale kvůli vodě. Není důvod, abych zkoušel, co jsem se naučil v Gobi, určitou získanou moudrost, přenášet do oceánů nebo pralesů. A už jsem starý na to, abych hledal moudrost fyzickými výkony. Takže tehdy pro tebe bylo důležité objevit něco uvnitř sebe. Ano. A teď bádáš ven, mimo sebe. Používám tuto sílu nebo zkušenosti, které jsem objevil uvnitř, pro projekty, kterými mohu být platný na venek. Bruno, díky moc za tvůj čas a za toto velmi zajímavé interview. Díky moc. Bylo to skvělé.